Ahoj, vítám vás u našeho pravidelného podcastu Outsider a Insider, kde vám dneska s Eliškou řekneme pozadí rozchodu Jaromíra Soukopa a Agáty Hanichové. Je to tak. Je to tak. E, docela mě to překvapilo. E, překvapilo tě to? Já musím říct, že e, jsem to trošku čekala e, tím, jak se řešil ten její přílet, že na letiště dorazila sama a tak dále, takže spíš jsem jenom čekala, kdy to přijde. Mě překvapilo, že to přišlo až teď já jsem čekal na rozchod, že přijde před přesně 12 měsíci, protože v podstatě ten vztah byl 3 měsíce láska a 12 měsíců trápení. Jak to vlastně jako pozorujeme? Já jak jsi to pozorovala ty, vlastně tu jejich lásku? Mně přišlo zvláštní už od začátku, že se vůbec dali dohromady ten věkový rozdíl a tak dále, ale na jednu stranu mi přišlo, že ten Jaromír vedle ní úplně jako rozkvetl, tak jsem si říkala, že možná to vydrží, ale pak, jak se začaly objevovat další a další věci, tak už jsem tomu přestávala věřit. Ale jako reálně, Jaromír Soukup je nejlepší herec českého showbiznesu. Ten po boku Agaty zahrál uh, svůj Oscarový výkon, protože uh, aspoň chvíli se tvářil jako kladný hrdina. On je to docela dost velký morous a, uh, jak to říct, Není to s ním jednoduché. Mám svou vlastní zkušenost, kdy píše, vyhrožuje a nadává, je hysterický prostě. A to vlastně je vztah vlastně novinář a novinář, že, dejme to moderátor a novinář, kdy, když jemu se něco nelíbí, tak hnedka vlastně jako útočí a je vypsychlý. Takže si nemůžu představit vztah s ním jak to mohla vydržet Agáta, protože já si myslím, že ty hádky musí být na denním pořádku. Tam byla vlastně jako tři měsíce láska, kdy on se tvářil, že je všechno v pohodě, že je vlastně jako je ideální partner a pak vlastně ukázal svoji pravou tvář. A já se právě divím, že Agáta z toho vztahu utekla až teď. Proto jsem říkal, že mi to překvapilo. Mm. Ne, překvapil mě ten rozchod. Mě překvapilo vlastně, jako, že to tak dlouho vydržela za mě, je to hrdinka když to řeknu takhle na rovinu, možná to je i tím, že spolu mají dítě, že ona otěhotnila po měsíci, co spolu byli, oni se dali dohromady. Už po, po měsíci? Oni se dali dohromady v červnu, někdy na začátku loňského roku, kdy ona tam byla v jeho pořadu, tam se e, ještě vykali, a pak si napsal nějaké SMSky, první rande a už spolu byli a ona měsíc na toho těhotně. A to jsme psali jako první my, že jo. My jsme první psali, že spolu chodí, my jsme první psali, že spolu čekají dítě. Myslím, že jsme měli jako jejich první společný rozhovor byl i u nás, jako v, že to byla nějaká tisková konference, kde jsme to pak rychle napsali. A ten vztah byl jako wow. <laughs> Já jsem si nějak myslela, že to bylo až po dvou, třech měsících ne, aspoň, tak ne, to byla spolu větší rychlovka. A ona otěhotněla. A teďka přišel rozchod. Všichni mají z Agáty vlastně jako zlatokopku. Já si myslím, že Agáta je úplně všechno. Jako není to zlatokopka. Vlastně jako, uh, co by kopala. Vlastně Agáta sama o sobě vydělá nějakých 300 tisíc korun měsíčně, plus minus, jako vydělá docela dost na tom Instagramu. Jak Agáta se uměla o sebe postarat vždycky sama jak má to Krišpína, tak nebudou řešit alimenty, kdo kolik vlastně platí, protože tam nevíme, jestli platí do pita nějaký alimenty nebo ne, ale ten byl x let taky vlastně jako nezvěstný, mm. jakože si pro psina přišel po pěti letech, to jako, jako že spolu pak někam šli a Gáta to s chlapama neměla nikdy jednoduchý a uměla se sama o sebe postarat. To je pravda. A nevíš, jak to má s Jakubem Prachařem? Tak Jestli... s Jakubem už ty vztahy asi nějak jako budou lepší, tam je střídavá péče, takže si myslím, že uh, tam se řeší vždycky u toho, kdokoliv vydělává. Tak je i dost možný, že čistě teoreticky může Agáta platit alimenty Jakubovi, že? pokud by vydělávala více než Jakub tak může platit ona jemu a ne on jí. ale já si myslím, že tam budou plus, minus, tak na stejno. On bude chlub víc, tak jestli platí nějaký drobný, tak hmm. nevím. Nevím, nevidím jim do toho, ale u té střídavé péči je to vždycky jaký, jaký, jako vlastně uh, ošemetný. protože máš střídavou týde peči, uh, týden se staráš, ty týden ty a neplatíte si nic, vlastně si nic nedlužíte. To je takový zvláštní a je to uh, zajímavé, že Agáta naopak Jakuba musela vyplatit. Tak. No jasný, protože ho vyplácela ze svého domu nebo z jejich společného domu. Myslím, že ona měla pozemek, který koupila, jestli se nepletu, uh, za dědictví po babičce. Po jiný babičce, než jsem vzala nedávno, tak si koupila pozemek a na tom pozemku postavili barák a ona z toho baráku nechtěla, tak mu dávala 9 milionů korun. Oh. Odstupný. Takže ona ne, že by ještě něco dostávala, ona ještě toho Jakova vlastně vyplatila, aby si ten dům mohla nechat, takže Agáta je vlastně fakt všechno, není to zlatokopka. A jak si myslíš, že to dopadne s tou péčí o tu rozárku? To je otázka. On se může čistě teoreticky Jaromír Soukup chtít, jako, nebo on bude chtít čistě teoreticky jako mít dítě u sebe, ale nemůže si to představit, že by skoro 60-letý pán chtěl se starat o malý miminko. Jako, já si Myslím, že teďka má jiné starosti a to je záchrana jeho biznesu, který se mu jako rozpadá pod rukama, protože jako čistě teoreticky jako brzy může přijít o všechny společnosti, protože ta má jako velký 100 milionový dluhy. O tom pravidelně píšeme mm -hmm. na extra. E, fakt jako jedný z bank dluží skoro půl milionu, dluží za licence vysílací a tak dále. Myslím, že 150 milionů jsou tam jako šílní částky, které kdyby dlužil já, tak asi nespím. Jako... No, zajímalo by mě, jak jak on spí, protože z toho než se vyhrabe, tak to teda... A já si myslím, že to byl důvod vlastně toho rozchodu, že vlastně on mu z toho roz, začal rozpadat, byl doma e, nevrlý, už to nebylo vlastně jako ono, už to vlastně, když tě něco trápí v práci, když, se ti, e, když přicházíš o svoje děti, což jeho společnosti jsou vlastně jako děti, to, co si vytvořil, tak doma určitě ta nálada nemusela být dobrá. Já jsem slyšel, že ve Španělsku mělo dejít jako velký hádce. Někdo mi říkal, že takovýhle hádek oni měli třeba pětkrát týdně, že se jako furt jenom hádali. Jakože... Já se vážně divím, že to vydrželo takovou dobu. No, že jako tak, Já, to i kvůli tomu, že máš s někým dítě, že čekáte dítě, prostě doufáš furt, že se to změní, prostě, že... Uh, Agáta Navíc má nálepku holky, která jde ze vztahu do stahu, za což si může sama. Protože vždycky, když si, si, si s někým začne, tak do týdne to je na Instagramu prostě velká láska. Prostě před soukupem byl, měl asi 12 partnerů mm. za rok, nebo za dva roky, to je vlastně docela dost. A se všema měla nějaký projekt. S tím nějakým kameramanem dělala projekt, že chtěli udělat společně Instagram co on měl dítě, ona měla děti, tak dělal vlastně táta, máma jako Instagram. Asi den poté, co založili Instagramový účet, tak se rozešli. S Adamem Reiterem dělali ten obytňák, velký projekt. Yeah. Nedodělali ho spolu, pak, protože se rozešli. Vlastně ona se vždycky natchne pro někoho, pro ně toho doktora. Úplně, jako mám doktora, Žilková šťastná, že Agáta má konečně toho doktora. Byli spolu asi tři měsíce, rozchod. Pak přišel soukup, vlastně jako princ na bílém koni, prostě bohatý, charizmatický, neošklivý a na začátku se jako, že je normální, což neříkám, že je nenormální, ale vlastně jakože se asi nehádali, vlastně ty tři měsíce vlastně lásky dovolená ve Španělsku, vila, luxus, cestování, tohle, tamto. No a pak přišel ten pád, že Ale víš, co mě je strašně líto, protože ona si podle mě po každý myslí, že je to konečně to pravý, vydrží to do konce života a pak taková facka od reality. Je mi strašně líto na jednu stranu. Je to tak, já Gátu vlastně jako znám uch, skoro 20 let a ona hledá tu lásku. A nejsmutnější na tom je, že vlastně ona tu lásku měla, měla Jakuba Prachaře, to byla je její životní láska a to jim nevydrželo, protože tam ty rodinný vztahy nebyly takový a ne, nebylo jim přáno. Vlastně ty, když jako tvoje máma a manžel se nenávidí, tak to prostě vlastně nemůže fungovat. Hledá, hmm. Že byste jste ostřehovali na druhý konec světa a byli tam a neřešili rodinu a byli jste jenom vy dva, ale to jim nešlo. A Agáta taky nemůže být moc věrná. Jako to je taky jako trošičku zádrhel, Jakubovi docela jako e, zanášela, to jako není tajemství, jako volný taky podváděl, tak jako není tajemství, oni jako si neumí nav nebyli navzájem jako jako nejvěrnější. E, a otázka, jak to bylo s, v případě soukupa, tam se mluví naopak o tom, že on měl podvádět jí, nejsou proto důkazy, ale jako šíří se to e, kuluáry českého showbiznisu, jak by to řekl Jaromír Souků ve svém pořadu, kde rád mluví o tom, co se děje v showbiznisu a šíří informace, tak to budeme taky jako šířit. Když po jeho vzoru e, říká se, že e, mluví se vlastně o dvou jeho ex-partnerkách, s kterými by se měl výdat. A prej se výdá s oběma, se říká. Myslíš si to taky? Já nevím, já tady jsem tady o to, abych si jako něco myslel, je mi to docela jedno, já si myslím, že tam to podezření je, on taky vlastně jako se říká, že jsou známé příběhy, že svým ex-partnerkám býval nevěrný, takže proč ne, jako jestli mu to nefungovalo s Agátou, rozpadala se mu firma jedna, druhá, třetí, tak si myslím, že, jako, že mohl čistě teoreticky jako a myslím zavolat si, že nějaký Agat... ženě, kterou zná a ví, že u ní je to vlastně jako fajn. Jo, jo. Ale teda v tomhle případě si myslím, že je ta druhá strana, Agáta, že do něj vážně byla tak poblázněná, že v tomhle případě jako z její strany nevěří. Kdyby by Agáta teďka podváděla, jako jo. Právě. Jako má malý miminko, který se stará 24-7, má dceru, má syna, vlastně jako Agáta podle mě neměla prostor na to, aby jako někoho podváděla. Tak. tak ona měla problém i s tou chůvou, kterou no. nemohla sehnat dlouho. A fakt byla na všechno sama. Já jsem právě viděla nějaký i příspěvky, kde sdílela, že spala třeba tři hodiny a že už nemůže, takže... Právě, mě přijde vlastně i zvláštní, že jak dala ona ten příspěvek, takže ho dala sama. Vlastně v show businessu, když se vlastně ty slavné páry rozchází, tak se domluví spolu na nějakým textu, ten dají na Instagram a oba dva ho přesdílí, že vlastně dají to sami, jenom změní to jméno, že děkuji Jaromíru, děkuji Agátě, vlastně jako blabla, bla, navždy budeme rodiči. Udělali to i Gregoři, brzo bohatý s když se rozešli, tak dali společné vyjádření, až pak se ukázalo, že to byla jedna velká lež a divadlo. Ale vlastně dělá se to. Dělá vlastně ty, máš klid, soukup do teďka nedal vyjádření. Já jsem mu psal, on vlastně neodepíše. Vlastně co, co jsem slyšel, tak on nechtěl aby to šlo ven. Oni se to on se tvářit, že vlastně to je všechno je zalité slunce a furt jsou spolu. A proj byl hodně, ale hodně naštvaný, že Agáta vydala to prohlášení. A Agáta to udělala správně, protože proč se tvářit vlastně, jako, že s někým seš? Když no, spolu nejste vlastně, Už za mě bylo trapný, když minulý týden e, dávala vlastně příspěvek e, nečtěte bulvár, jsou to lži, e, furt jsme rodina, šťastný pár, čili na to jako oznámí, jako že už nejsou spolu, vlastně strapnila sama sebe, že jo, prostě proč, vlastně proč to dělá. Jako, chápu, jako, že tam asi byl nějaký tlak z něk, něčí strany, jako aby, se, aby, jako ona se vyjádřila, že jsou jako furt spolu, ale proč to dělat? Vlastně víš, jako, mohla to ignorovat, nechat to být a bylo by to mnohem lepší. A hlavně mně přišlo, že už to bylo fakt strašně poznat. Já jsem se koukala na její živák, kde samozřejmě se ji na to všichni ptali a ona jako, že se od sebe potřebujou odpočinout, ale že spolu pořád jsou. Přitom na ní bylo vidět, jak je hrozně v hajzlu. A za pár dní to vyšlo. Já jsem si myslím, že byla v hajzlu, že to nemůže říct. Já si myslím, že teďka jí spadl kámen ze srdce, že vlastně jako rozchod, že už to nemusí řešit, že vlastně se rozešli. Oficiálně už jsou od sebe, už s ním nemá nic společného, kromě dítěte. Teďka se ukáže, jak vlastně to bude pokračovat dál, jestli bude střídavá péče, nebo jestli Agáta bude mít rozárku ve peče, péče, a to je na nich, to je jako o tom, jak se domluví oni. A už jenom, že ten vztah vlastně byl spolu rok a čtvrt, ona otěhotněla, narodila se jim dcera, ale oni spolu nebydleli. To je Víš, pravda. jako, Nikdy spolu nebydleli, on na začátku říkal, že musí rekonstruovat vilu ve stránčicích, pak se tam nastěhují, ona to říkala, ale ne, jako nebydleli spolu. To mi vlastně jako, nikdy to nebyl pravý vztah, podle mě. Tak kdyby se nechávali zadní vrátka. No, víš, jako já, jako bych s manželkou nebydlel, mám s ní jako dvě děti, ale jako já budu bydlet sám a ona si bude bydlet s ty to není normální, když se tím máš vlastně dítě, tak s ním bydlíš, pokud nežiješ ještě nějaký jiný život. Jako, tak se domluvíte spolu, jako oba dva máme tak se pojďme říct, že budeme bydlet. Já tady mám uh, dvě děti, ty děti chodíš do školy tady, tak je, Logicky, že budeme bydlet tady, jako u mě, tak soukup se tam nikdy nestěhoval, nebydleli spolu. Takže to za mě nebyl vlastně uh, plnohodnotný vztah od začátku. To je pravda. Jako na to, že stihli dítě, ale ne společný no, bydlení, je to, je to bydlení. zvláštní. Jako teďka je otázka, jak to bude vlastně do budoucna. Jako očekávám, že Agáta, co je teďka září, mm -hmm. tak do listopadu typu nový vztah, nová láska. Až takhle rychle. Já, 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 já to myslím, že do listopadu nová láska, dokonce Vánoc rozchod. Ach jo. <laughs> Doufám, že ne, ale Agáta prostě neumí být sama. Dokud se nenaučí žít sama se sebou, tak nebude šťastná a ona neumí být sama. Ona prostě vlastně jako potřebuje nějaký ten vztah. Doufám, že jako, no, spíš čekám, kdy zase aktivuje Tinder. Protože nejeden z těch partnerů byl na Tinderu, Ale to je fakt jako to neštěstí, že Agáta prostě hledá lásku. No. A soukup nebyl tím pravým, i když on si myslel, že jo. Proč o nich můžeme takhle mluvit? Vlastně otevřeně i to, že oni ze svého vztahu dělali reality show. Protože on měl pořád Agáta Jaromíra soukupa. Mm. Jestli si z toho dělal srandu, tak vlastně oni jako mluvili otevřený o všem, tak i my můžeme mluvit otevřeně jako o jejich vztahu, protože oni nám ty dveře otevřeli. E, tak si myslím, jako, že Soukup bude teďka řešit svoje firmy, svoje dluhy, jak to vydrží, nevydrží, bude s těma milenkama, který má, nemá. Agáta bude hledat lásku a myslím si, že nikdy nenajde. No. To je můj odhad. Tak ona to má těžký, když už jako jde do nového vztahu s třemi dětmi, tak no. je to složitý. To je složitý, to není jako jednoduchá situace, Alagáta, A ať je cokoliv, tak je skvělá máma. Mm -hmm. Já si myslím, že o ty děti se dokáže postarat. Ona vlastně jako její vzor, velkým vzorem je její maminka, která taky na ty děti byla sama, když tak jako vezmu, protože manželství s Hanichem, nevydržel, manžel Agátu vychovával, navrátil, že? částečně, protože Agáta i panu navrátil, který zemřel, říkala táto, to je otec Vincenta a Cyrila, Bobil, tatínek, ten zemřel před několika lety, a pak tam přišel Stropnický, který má Žilková kordolu, to manželství se rozpadlo teďka, že jo? Takže Žilko a vlastně na, ty, na tu východě děti dětí taky byla sama. Otázka, jestli Agátu čeká stejný osud nebo ne. Jako horší je, že v době, kdy Žilko a tohle prožívala, tak nedávala všechno na sociální sítě, zatímco dneska vlastně Agáta všechny své partnery jako ukazuje. Jako možná, kdyby si zachovala nějaké tajemství, tak by to nebylo jako blbý. Taky se říkám, protože teď jakmile někam přijde, tak je onálepkovaná ze jo. všech stran. už vlastně jako se řeší partneři Agáty Hanichový. Tak jako já jsem dost vědavý, jak tohle dopadne. Jako mě jí to, ale myslím si, že ten vztah jako nemohl skončit jinak, jak říkám. Podle mě trval o rok díl, než měl. Ale podle mě je to i tím, že ona otěhotněla. Kdyby neotěhotněla před rokem, nebo před uh, rokem a dvoma měsíci, 14 měsíci, tak si myslím, že už by dávno spolu nebyli. Tak pokud se nepletu, a na to psala i do toho prohlášení, že ta rozárka je to nejdůležitější a že bohužel... Je to tak, takže budeme to sledovat, budeme sledovat nejen jak se to vyvine ten vztah, ale i dluhy Jaromíra Soukupa, je to hodně zajímavý, vlastně on nedluží jenom miliony a sta tisíce, ale i drobný, vlastně on dluží jako svým zaměstnancům ve svých firmách, o tom video, tak u nás vychází články a i další video, tak se necháme se ukapit, kam vlastně nás tenhle příběh zavede, jak jestli Soukup přijde o svoje firmy nebo ne, jestli Agáta najde nového otce svého čtvrtého dítěte, nebo to budou jenom zase e, letní, podzimní, jarní a zimní vz, e, lásky, jak je to oni zvykem, protože svého času to byly čtyři roční období, protože měla čtyři partnery ročně, jako vážní vztahy. To byl Zdeněk Turek a tak dále. Bych to mohl, bych si snad na ty jména vzpomněl. Adam Rajter, Zdeněk Turek, <laughs> pak tam byl ten kameraman, No, bylo jich spousta. <laughs> tak uvidíme. Co si myslíš ty? Můžeme dát sásku? Já doufám, že najde tu pravou lásku, že už to konečně přijde. Tak se necháme překvapit, můžeme udělat sásku u nás v redakci na tabuli, jestli Agáta najde ještě letos pravou lásku nebo přijde až příští rok. Mm -hmm. Mohli bychom. <laughs> Mohli bychom. Jo? Tak zase příště u Outsidera. A, A Insidera.